dubnu odstartovala na prvním železničním koridoru série výluk, která výrazně omezí dopravu bezmála na 3 roky. Rozsah výluk umožní mimo jiné zintenzivnit modernizaci železničního uzlu Pardubice. Pojďte se s námi v dnešním díle Zpráv železnic podívat, jaké práce tady aktuálně probíhají a co přinesou nejbližší měsíce. V plném proudu jsou přípravy na zřízení mostů přes ulici 17. listopadu. Jeden bude trvalý pro novou kolej a jeden provizorní. Díky němu zůstane ve stanici dvoukolejný provoz i při stavbě náhrady stávajícího mostu. Stavební jáma o kousek dál souvisí s přestavbou podchodu u polikliniky. Bezbariérový přístup zajistí nový chodník, v místě v budoucnu vznikne i zastávka Pardubice Centrum. Do konce května probíhá překládání nebo přepojování vlastně stávajícího zabezpečovacího zařízení v celé stanici do provizorního zabezpečovacího zařízení, které bude funkční po větší část výstavby. Už tato činnost vyžaduje poměrně veliké výlukové činnosti na kolejích. V současné době je provoz omezen na 40 km hodině v celém obvodu stanice a nemůžeme přejíždět momentálně z liché do sudé skupiny. Máme omezeně použitelné nástupiště číslo 1 a omezeně použitelné nástupiště 1A. Z pohledu cestujících zatím minimální omezení. To se ale změní od konce května, kdy se začne pracovat na zdvojkolejnění úseku Pardubice Stéblová. Začne nám výluka od Hradce Králové, bude nahrazena autobusy doprava. Budou použitelná víceméně nástupiště číslo 4 a 3. Největší gros stavebních prací se rozjede od konce května, kde máme dlouhodobou výluku stavební postup číslo 2, který poběží až do 17. prosince. A tam už se teda opravdu vrhneme ve velkém i do výluk kolejí, kde vlastně budeme mít vyloučené nástupiště číslo 1 a 2 a tady už bude teda probíhat velká stavební činnost, kde budeme rekonstruovat kompletně nástupiště, podchody, zastřešení. Přibývat budou i další pilíře pro lávku, která nástupiště propojí s přednádražím i se sídlištěm Dukla.